přátelé, vítám vás u té neobyčejné události, na kterou mnozí z nás museli čekat celý život, kdy konečně po strašně dlouhých desetiletích nejtvrdšího tréninku jógy a ezoterických nauk konečně dosáhli propojení do těch nejvyšších astrálů a konečně očekávají příjezd o těch bytostí, o kterých sníme. Svér půdhu vás namaha, kastavý kovaré namašon, a už jsou zde.